Hello my friends, today I will be talking about knife throwing and throwing my blades live in Czech television. But we can't film there, but at least we can show you full replay, include subtitles. So, let's get started. Některých hostů máme takzvaně špundus. Jedním z nich je také Adam Celadin, vrhač nožů a mistr světa. Dobré ráno. Dobré ráno. Vy jste si tady přinesli veškerý svůj vercajk. S tím vším házíte? Se vším, co tady vidíte, všechno, co má vlastně ostrý hrot, tak se dá zabodnout do terče. Nepotřebujete žádného figuranta, nejste takový ten pouťový vrhač. Přesně tak, já dělám spíš právě sportovní instinktivní házení a to znamená, že vlastně můžu házet úplně čímkoliv do terče prostě a ještě třeba zajezdíme na závody a je to velice zajímavé. A tam to potom cinkne, řekněte mi, když tady máte takové hezké medaile. Jak vypadá takové mistrovství světa, které jste tady vyhrál? Tak třeba konkrétně tohle to máme z Ameriky, z Texasu, kde jsem byl vlastně 2 roky zpátky a musel jsem porazit úplně všechny vlastně vrhače, bylo tam jenom první místo jedno. Takže tohle to bylo úplně hodně zajímavé a vlastně máme tam všechny lidi z celého světa, Rusko, Američani, vlastně fakt z celého světa. A to je třeba tak, že všichni házíte nožem, potom zase všichni hvězdící, nebo jak to je? Je to většinou nůž a tomahawk, a jsou nějaké konkrétní vzdálenosti, většinou to je od 3 do 7 metrů. A máme na terči, tady tohle třeba nemáme znázorněné, jo, ale většinou máme vlastně kruhy, je jich 5 a prostředek je třeba 5 bodů, prostě to je jakoby nejvíc, jo, a potom může třeba 2, 3, 4, jo, dál. Adame, děláte taky takové to soutěžení, že tam stojí nějaký figurant? Ne. To právě nedělám. To už jste se bavili. To bylo první, co jsem se ujistila, že... No. Mě to totiž taky zajímalo, tak dobře. A co se týká těch nožů a těch hvězdic a podobně, co je ten základ? Protože třeba to správné držení to taky hraje určitou roli. Určitě. Tak na čem se to učí jako začínající vrhač nožů? Víte co, určitě je nejdůležitější mít nějaké správné pomůcky, že, jak u každého sportu a já právě vždycky říkám, že jsou takové 3 kategorie, jak tady vidíte, mám tady toho, je to fakt kotel železa a vidíte, jedna z těch kategorií je třeba všechno, co můžete najít třeba doma, jo, a tam může zařídit, že člověk může začít trénovat s takovým šroubovákem prostě, aha, jo, fakt. Tohle může být jakoby první věc. Potom dále máme komerčně vyráběné nože prostě, jo. Třeba s těma jsem začínal konkrétně já osobně. Jo, jsou takové, u nich je nevýhoda, že třeba už jako můžou se zničit rychleji, to samé tady u těchhle. No a nejlépe už jsou potom tady vlastně ručně vyráběné, jako jo. To už je fakt, když už máte takovéhle, tak se vám se určitě, no. A můžu si hodit? No, jasně, no, proto jsme tady. Tak jakým způsobem držet nůž? Kde je to správné těžiště? Těch způsobů je několik, no. Záleží jenom na vás, jakou techniku chcete zvolit, jo. Protože třeba, co dělám konkrétně já, jsme na instinktivní házení vlastně bez rotace, jo. A to znamená, že ten nůž nerotuje, jak je fakt ve všech filmech. Ono vlastně to je skoro i nereálné, jako by trefit ten cíl fakt bez té rotací. Jo. Prosím, Veroniko. Počkej, hned tady tím, já to Veronice první chytnu nějakého šroubováku nebo ty chceš rovnou tohle? Rovnou sekeru? Tak to jdu hodně tak daleko. To mi přijde, že by byla taková jako větší šance, že se to zabodne. Je to jednodušší rozhodně, protože jak vidíte rozdíl třeba oproti tomu noži, já jenom ukážu na kameru, nůž vlastně má jenom jeden hrot, ale jak vidíte tady ta sekirka je pro začátečníky úplně ideální, protože má těch hrotů hned několik prostě. Může... Tak kdo ukáže takže... jako první? Tak takže... jestli mi ukážete jak na to a já to potom tak zkusím zvrhnout. Tak zkusíme teda tu sekeru. Takže ta sekera je zhruba vzdálenost, aby se nám protočila jednou rotací. Musím stát do toho terče zhruba ty 3-4 metry. Nemáme to nějak vyměřené, ale zkusíme to. Namířím. Ano. Zatáhnu. Ano. A tady v těchto místech to nechám vyklouznout prostě. Ano. Jo? Zkusíme to, zamířím, zatáhnu. Jo? Jo. Tak je tam. Tak teďka to zkusí Veronika, takže a opatrně, tak, tak. Takže jak jste to dělal s tou rukou, takhle? Takhle, hezky. Natáhnu se. Nestojí nikdo za mnou. Nikde? Jo? Ani za terčem, dobrý? Nikdo. Takže natáhnu se, jo, a tady v těchto místech někde nechat vypustit. Aha. Jo, zkusme a uvidíme, tak kam jo. To poletí. Snad do terče, pojďme. A my vám to nechceme. To je úplně normální. To je normální, ne? Je úplně normální. Protože ono člověk má většinou fakt, on se snaží, ale zatáhne to dolů prostě. Víte co, ještě, když do toho dáte větší sílu, tak to zase no. Může proletět až tam dozadu, tam je beton. Tak takže tam... dřív pustit, no. Jo, dřív vypustit, pojďme. Oh, těsně, je ještě do třetice všeho dobrého, teď to už musí víc. Trošičku víc a šel bych krok dozadu. A úplně stejně, teďka jak to vypustíte, tak se to zabodne, pojďme. Tak jo, tak jdeme na to, takže zatáhnu. Šup ho.
Je. Přesně vedle. No. Jak vidíte, je to celkem dost nebezpečné někdy, jo? Když se to třeba odrazí, takže je to třeba jako sledovat, kam to letí. Asi Rame... bych řekla, tohle doma neskoušejte, jenom pod dohledem odborného ošetřovatele. A ne vůbec takovou sekirkou. Adame, trénujete často? Denně? No, teďka denně, jako před tím mistrovstvím. Aspoň tu půl hodinku se snažím někdy dvakrát denně, takže chodím teďko. A co se trénuje? Trénuje se spíš ta přesnost, že už si říkáte jenom, který bod si vyberete, většinou, tam se jo. trefíte, anebo nebo tu techniku, co se na tom dá ještě vypilovat? Je toho strašně hodně, jsou to fakt maličkosti, je prostě já čím díl trénuju, tak tím mám pocit furt, že nic neumím, jako když jsem ten mistr, tak prostě furt mám pocit, že furt co zlepšovat prostě. Tak pojďte trénovat. Čím byste si teď chtěl hodit? Můžu vám ukázat třeba moje nože, s kterýma jsem vlastně vyhrál to mistrovství světa, no, že jo? Tak my vás necháme. Víte co, tak si tak házejte, my potom zase se k vám vrátíme, budeme si povídat, ale teď vám dáme ten prostor a je tady Sting a Shaggy. Super. Hezké ráno. Adam Celadin je také naším hostem, už jsme si i zkoušeli tedy vrhnout. Vy jste mluvil o tom, že jsou tady různé kategorie těch vrhacích nástrojů. Tak co vlastně takhle můžeme, čím můžeme doma trénovat? Třeba z čeho? Tohle je nějaká zahradní motika, kterou jsem koupil vlastně někde v obchodě, jo? Takže abych prostě vyzkoušel, čím fakt jde jakoby hodit. A karty tady vidím. Máme i vrhací karty, no jo, takové, tohle se to už pak koupíte od těch komerčních výrobců. Tohle s tím mám vlastně si dovezl z Ameriky, jo. Ale právě jak jsme říkali třeba doma, to máte každý šroubovák prostě, tak. Jo. Můžu třeba ukázat jeden. No, ale to ukažte, jak s ním tedy vrhnout. Takže důležité je třeba najít si balans na tom šroubováku, nebo teda čímkoliv budete házet. A potom už to jakoby připomíná, jak kdybych natahoval tětivu luku prostě, jo. Když se natáhnu, bum. To není křížový. Ale tím by to asi šlo také. Jo, takže vidíte, celkem je tam celkem pevně zavodnutý, můžete zkusit. No jo. No, jo. Tak. Drží. A když si člověk chce tedy doma vyzkoušet, jaké to je vrhat noži, musí mít tady ta speciální podložka, nebo do čeho se ještě tak dá házet? Tohle už to, co už vidíte, tak je jako hodně profi, ale třeba ideální, jak říkám, je třeba jít do lesa na nějakou tu procházku, můžete si najít nějaký spadlý starý strom prostě a do toho už můžete trénovat. Ale ideální, když můžete mít, tak takovýhle přenosný terč, dát si někde na zahradu a můžete trénovat s celou rodinou, si myslím, že je úplně super. No. Ale říkáme tedy opět opatrně, protože ono se to třeba i může odrazit. To. Určitě, no, to je právě takové největší riziko, to házení těmi noži, jako jinou, to je jakoby relativně bezpečné, ale právě to odražení, na to si vždycky musíte dávat bacha, jo, že třeba a i já jsem neměl nikdy nějaké moc extra úrazy nebo něco takového, ale právě se mi už párkrát ten už odrazil a není to moc jakoby příjemné. Adame, kdy jste se k tomu dostal, k takové disciplíně? Je to teprve 4 roky zpátky, ale od té doby mě to vlastně chytilo tak, že jak už jsem říkal předtím, že fakt trénuji téměř každý den. No právě. No. Baví mě to čím dál tím víc. A takže mistr světa rovná se, nikdo nad vás není, kdo je tady nebo na světě ta špička? Loni jsem vlastně porazil jakoby takového neporazitelného Rusa, když bych tak mohl říct, vlastně jeden z Ruska, kterého nikdy nikdo přede mnou neporazil a v tom Maďarsku se mi to loni vlastně povedlo, Artom Dmitriev. A ty disciplíny nebo ty kategorie toho soutěžení jsou jaké? Co těch kategorií máme právě hodně, jo, je jich třeba hodně dlouho vzdálenost, potom máme třeba siluetu, obhazování vlastně takového terče, jo, a třeba jak konkrétně v té Itálii jsem se stal právě mistr světa v hodu na dlouhou vzdálenost a to jsem tenkrát hodil 20 metrů vlastně. Jo. A čím? Můžete, to byl tady tenhle ten nůž. Máte na to vlastně 3 pokusy a pokud na té metě začíná se od 3 metrů, jo, a pokud když zabodnete, můžete i o 3 metry dál prostě, jo. A mi se vždycky povedlo zabodnout vždycky na ten poslední pokus prostě, jo, až do těch 20 metrů. Jste to udělal napínavý, co? No právě, tak trošku show musí být, jo. Teda, no. Kdybych si chtěl já hodit, protože Veronika už házela, tak my jsme říkali nějaký nožík. Tak zkusíme třeba tady tenhle ten těžší nůž a zkusíme to teďka na půl rotace, jo, takže zkusíme. Sledujete na půl rotace. Jak se podává ruka, že jo, takže normálně takhle, tomu se říká handshake grip, takhle, takže úplně stejně to uchopíme ten nůž, vzdálenost zhruba teda ty 2-3 metry. Takhle se drží? Ano, takhle, jo, a natáhnu se a zase tady v těchto z těch místech to nechám vyklouznout, jo, mělo by to teda udělat jenom půl rotace. To je pro mě špatný úchop, teda říkám si, že to nemůže vyletět. Pojďme to zkusit. Zkusíme, vidíme. Jo, takže takhle. Paráda, hezky, je to tam. Super, výborně, hezky. Od mistra světa jsem dostal pravou ruku. Pěkně. Takže a já jsem si všiml, Adame, že vyhážete levou, ale vy jste levák, nebo já nebo jsem spíš levák, levou vám já to dá? Já jsem levák, ale snažím se trénovat jakoby oběma, protože ono to je celkem jakoby zátěž, že ono to rameno, takže třeba hodím levačkou, někdy hodím pravačkou. Aha,
Jo, a já hážu právě technikou, vy jste zkusil na půl rotace a tohle byla technika bez rotace právě, že ten nůž letí vlastně rovně. A když házíte na těch 20 metrů, tak se ten nůž otočí kolikrát? Tak ten nůž už se otočí potom víckrát, jo, že právě tam už jsem si řekl, říkám, co vlastně budu si, jo, že už ta moje technika už pak je těžká, že na další, ano, na ty vzdálenosti, že tam už se točil několikrát pak ten nůž, to už bylo třeba 3x, 4x prostě. A já bych si představila, jestli v tom nebudou také vynikat nějací Asiati, protože tohle to známe asi z asijských filmů a tohle to možná princezna Xena, nemýlím se? Ano, je to princezna Xena, bojovnice, jestli znáte možná z televize, že jo, je to čakram vlastně, který byl v Indii, kdysi starověká zbraň, která jakoby údajně prisekala končetiny, jakoby no. No dobře, tak Adame, za chvilku se budeme ještě ptát, co vás třeba čeká v budoucnosti a co je taková vaše meta vysněná, čím byste si ještě chtěl hodit. Tak děkujeme za tím. Super, díky. No a ten Celadin, vrhač nožů, mistr světa, je naším hostem. A Adame, co je disciplína rychlostní vrhání? Co to je za disciplína? Není to vyložené disciplína, ale je to vlastně jedna z technik, které jsem se naučil a říká se tomu no reload. A to vlastně znamená, že máte více nožů v ruce než jenom jeden. A ovládá se to vypuštěním, pomocí vypuštěním palce vlastně, jo, a vypadá to zhruba nějak takto, jestli a vy jste v tom, vy jste v tom velmi dobrý. Já mám v tom 4 rekordy vlastně pro Českou knihu rekordů, jo, a to vlastně spočítalo v tom, že jsem jich hodil 6 za 1 sekundu, ale to je fakt takové náročné, trvalo mi to hodně pokusu. Ale můžu teďka zkusit pro diváky, zkusit třeba hodit 3 nože rychle, uvidíme, jestli mi to povede. Schválně. Tak pojďme. 1, 2, 3. Ani jo, na sekunda. Nebyla to ani sekunda a jsou tam. No, ale musí se to samozřejmě trénovat. Určitě, jako všechno. Když takhle jedete na to mistrovství světa, které vás teď opět čeká, kde budete obhajovat svůj titul, tak tam se zapojujete do všech kategorií, anebo vy už víte, že z celé té řady si vyberete jenom jednu? No, je to takhle většinou, že stojí to hodně energie, když si chcete fakt zkusit všechny, ale třeba zkusím ten Tomahawk, jo, i když vím, že se tam třeba jakoby, ne, nebudu teď tom házet. Jdeme do úctivé vzdálenosti vždycky, když něco vezmete do ruky. Jo, ale rád si zkusím všechno prostě, jo, ono to je hlavně i o zábavě, nemusím vždycky brat první místo, takže... No a ta tradice v České republice je poměrně dlouhá, ne? Velká, právě jsem aj koukal, vlastně vzniklo to od trampu, kdy si vlastně dávali srazy u ohně, jak jsme vlastně viděli v předchozích vstupech. Jo, měli nějaký ten špalek, na ten trénovali hlavně především sekeru a tuším, že tento rok to bude snad 22. ročník, které už tady pořádají vlastně vrhačské závody a je to teda jako fakt zajímavé. Když by se někdo něco chtěl naučit nebo něčemu přiučit, najdeme vás třeba na internetu, děláte nějaké videokurzy? Určitě, já už vlastně 12 let točím videa na YouTube a tam mám spoustu instruktážních videí, na které se můžete podívat, učím tam, ale některé jsou i v češtině, jinak točím spíše v angličtině teda, ale mám tam i v češtině český tutoriál právě na tu techniku bez té rotace, jo, takže diváci se můžou podívat, není problém vůbec. Vrhají i ženy? Určitě a jsou hodně, hodně šikovné, někdy občas mě i porazí v některé disciplíně. A jak to vaše ego unese? Úplně v pohodě, jak jsem říkal, právě my vrhači nejsme nějaký takový, že bychom se vlastně nějak úplně nějak extra porovnávali, je tam spíš fakt taková přátelská atmosféra, lidi si to užívají prostě, je to o tom zážitku prostě. A dáme nějaký cíl do budoucnosti, čím byste chtěl hodit třeba tady touhletou patronou, aby se... Tak to jsem už házel, to už taková potra od tanku, jako určitě všechno, co je s vrtem, se dá hodit, ale hlavně chci si zazávodit teď na tom mistrovství, putovat po celém světě, že jo, házet s lidma, učit celebrity, to mě baví. To je pěkné. Kdo neháže, není Čech. Tak, přesně tak. Takže každé to mistrovství je každý rok? Každý rok, po každé v jiném státě, tentokrát to bude v Česku, od 1. do 4. srpna v Rymařově ve Westernové škole. Jo, a bude to možná největší vlastně mistrovství v historii, protože už máme teď přes 180 vrhačů zapsaných prostě, jo, takže bude to velké. No. A největší soupeř, to bude ten Rus zase? To bude ten Rus, ale teďka tam je ještě jeden kluk z Finska, který jako na mě trénuje celou zimu, chce mi vzít ten titul, tak uvidíme, jako, no, jestli se mu to povede. Takže teď je tedy výzva zase na těch 20 metrů, nebo co teď je, na co ty teď, se teďka se nejvíc soustředím na tu vlastně kategorii no spin, protože tam budu obhajovat vlastně ten svůj titul, takže to bude od těch 3 do těch 7 metrů prostě, jo, ale tak uvidíme, bude to hodně. Já jsem teda házel to i Veronika se spinem. Rotace. Ano, spin. To je jednodušší.
vždycky. Dá se říct, že to je jednodušší, protože máte ty odměřené mety vlastně od terče a ono už víte pak, že se vám to jednou protočí ze 3 metrů, jo, například z 5 metrů se vám to protočí třeba dvakrát, prostě, jo. A hodíte to... nám ještě tou patronou, tím šroubovákem se vám to dařilo, tak teda ale to můžu třeba zkusit, ta patrona a ta motička, to si dala těžký úkol teda, patrona. Jo, no, tak zkusím tu motičku, ta by měla být možná jednodušší, ale fakt nevím, ono je to lepší mít ten terč navlhčený, jo, ale dneska vám uvidíme. No, jo, tak jste skromný. Motička zvládáte. Je tam, no. A celkem dost zabodla. No, ano. Ale ještě mám tu patronu teda zkusit, nebo uvidíme. A ta fakt nevím, jestli zabodne, jako no. Tak, máme i patronu. To by byla taková, už tam nechte. To by byla taková pěkná tečka, přátelé. Patrona ve dřevě. A pěkná tečka za tím naším případem. Děkujeme za alespoň krátké popsání toho, jakým způsobem se má správně vrhat nůž, tak od mistra světa, od koho jiného bychom se to měli naučit. To mi potěšením. No, tak držíme palce do Rýmařova, když si budete mít čas, tak tam určitě přijďte 1. až 4. srpna. A my teď ještě máme čas. Wow, guys, what the fun! Let me know in the comments, what do you think about this live knife throwing in television? I enjoyed very much, but for today, that's it. So, thank you one for watching, share, like, comment, subscribe, and see you next time.